Nazdar borci, já vás vítám u dalšího videa. Dneska bych vám chtěl ukázat nějaký útok s bowlerama, pokud jste ještě nepřišli na nějaký recept, jak s nima útočit. Já je mám velice rád, tuhle tu jednotku. Už je mám na levelu 2 a vlastně stavím, dá se říct, pořád takovouhle formaci. Já to ještě zapnu v tomhletom okně, ať je to se spelama. Jo, akorát nemám nic v castlu, to si zatím můžeme dát, já tam budu házet jako replay nějaký. Kde to máme tady, jo. Ale tady mám vlastně takovouhle formaci, můžete ji zkusit, mně se osvědčila, dávám tak z 90% dávám tamho 10/2 hvězdy. Takže teď tam ukážu i nějaký útoky, kde jsem je dal skoro na 3. Tak, mám tady 20 bowlerů, mám tady jednoho golema, plus jednoho si dávám do castlu, jednoho hoga na vytáhnutí castlu a 8 vizů, 3 bombeři jenom a 7 luků. Spellman 2 freeze, 1 rage, 1 heal a 3 EQčka, nebo earthquake a jeden si dávám samozřejmě do castlu, abych zničil zeď. Jo, takže ukážeme si nějaký útok, mě se tady včera povedli. Nějaký útoky. Já jsem dneska vůbec neútočil přes den, aby mi ty útoky nezmizely. Takže dal jsem tady skoro na 100%, looty úplně krásný s bonusem, takže si ukážem třeba ten první. Já útočím vlastně většinou furt stejně, stejným stylem, takhle prostě rozbiju zeď, abych se dostal prostě přímo zvenku. Teď prostě, my jsou i bombeři k ničemu, jo, prostě ničím také zeď a dostanu se až k TH-čku. Jo, teď hodím golemy a také stopnu, hodím sem prostě golemy jedno třeba také ze zhora, jak je ten vánoční stromeček a druhýho tady úplně na spod, jak je ten bowler s těma vizema. Já si pak musím zapnout takový to hmatání, že to vidíte na tom displeji. A za ty golemy prostě dám pár bowlerů jakoby po celý té lajně, no a aby už to začaly tam sypat ty shootery prostě co nejvíc do středu, a za to prostě dám ještě wizardy a pak si nechám takhle pár těch bowlerů do prostředka, jo, jak jsem je takom poslal, no a oni se sem takhle pěkně nahrnou a dám tam rage a teď začnu jenom freezovat prostě. Jo, tady prostě už inferno v prdeli jedno a teď to dátáme dozadu na to druhý inferno, to je sice single, jo, to by mi nějak neuškodilo na bowlery, ale je to dobrý na golemy. Teď sem hodím ještě heal, abych dohealoval ten zbytek bowlerů, to se, inferno mi utočí jenom po jednom cíli, takže zbytek těch bowlerů se healuje. Jo, a ještě to pilu, jestli by se dalo s tím útokem nějak dát ty 3 hvězdy, ale zatím se mi to snad ani jednou nepodařilo, no, většinou také těch 80-90, ale v CVčku si myslím, že tamho 10/2 hvězdy je docela dobrý úspěch, sice se teď už dává na 3 s těma valkýrama, ale já tykom Valkyry mám jenom na jedničce, takže teď je začnu vylepšovat všechny, takže mi nezbývá nic jiného, než dávat na 2 hvězdy. Takže to byl první útok. Ještě sem ukážu ten druhý na 91, ten se povedl trošku líp. No a týpek tady má Inferna na jedničce jenom. Zase jsem takhle rozbil co nejvíc dí. Další video si udělám na Earthquake, protože jsem si všiml u nás v klanu třeba, že ještě plno lidí neví, jak ho používat. Takže ten Earthquake bych vás docela rád naučil, kteří ještě nějak tak postrádají, jak s ním zacházet. Takže klasika, zase pár bomberů a zbytek jsem dal doprostřed. Tady jsem to, ty Inferna má na single, takže to má trošku trapnější. Takže jsem heal dal až vlastně nakonec, až tady. Jo, takže teď se tam pěkně kryjou a healujou.
všichni, no a vlastně ve obou těch replích jsem sebral všechny suroviny. Jo, takže já mám ty bowlery fakt hrozně rád a akorát prostě já jsem 3 hvězdář, jo, takže 2 hvězdy jsou pro mě málo i na toho 10, prostě já chci pořád dávat na 3, takže se budu vylepšovat ty Valkýry. Takže takhle, no, ještě to potrvá takový 2 měsíce, no, než ty Valkýry dám na max, si myslím. Tam to někdo počítal v tom klanu, doba vylepšování a to, no, uvidíme. Jo, všechno jsou to útoky bez X-modu, kdyby si zase nějaký trapák, jo, prostě jako někdyjší kolega youtuber myslel, že to je přes X-mod a že ti, co teďkon už vlastně X-mod je zakázaný, takže ty hráči budou prostě sráči, že to nebudou dávat, jo, prostě, tak tyhle ty útoky jsou bez modu už samozřejmě, jo, takže nějaký komenty už si můžou ostatní nechat pod videa, je to čistě útok bez modu. Já jsem ten mod spíš používal prostě fakt jenom na hledání lootu, jo, takže asi tak, protože v těch CVčkách to bylo takový prostě, že to hrozně mátlo, jo. Prostě tam se něco natrénovalo a na 3 hvězdy a na ostro pak to prostě byl úplně jinak, jo. Pak byl člověk akorát ještě víc nasraný, takže. Ale to je jedno, teď si ukazujeme něco jiného. Takže 91% to bylo fakt škoda, jo. Kdybych prostě, možná jsem si říkal ještě tam prokombinovat do toho Walking Queen, prostě 4 anděly ke Queeně a možná to ještě, a já jsem to myslím zkoušel a to moc nevycházelo, no, takže možná to ještě nějak zkusím, uvidím. Jo, teď jsme hráli CVčka, teď mi tady někdo něco dal, jenom Earthquake. Ještě když se podíváme na CVčko, třeba poslední, tak tady jsem měl pár, vlastně, no, je to vlastně pár útoků, takže zkusím najít, tady mě dali na 2. Tady jsem dal já, 8. Jo, vlastně útočím tak nějak úplně stejně, jako chodím looty, tak chodím i v CVčku. No, snažím se vytáhnout castle, tak dělej, moc jsem přemýšlel. Jo, tady prostě znázorňuji už tak nějak dopředu, jak použít ten Earthquake spell. Jo, že na takovouhle vzdálenost jsem rozbil ty zdi. To si vysvětlíme ale v jinakším videu. Tak tady jsem snad ani nevytáhl kásky, protože to byl opravný ten, opravný útok a věděl jsem, že tam má lávu a tam mi neublíží na bowlery. Takže jo, zamrazil jsem zase, zamrazím po druhý, nenechám ho rozmrazit to inferno a jedu dál. Jo, takže no, pak tam nasypu ještě okolo ty luky, vždycky je, jo, občas prostě je to na, já nevím, 45% ten útok. No a pak stačí prostě dát okolo někde ty luky a máte 50 a dvě hvězdy jsou jistý. No, tady přesně jsem je dal dolů. No, už je tam je 50 i tak, takže to taky urychlím. No, to tady si půjdu těch golemů ještě. No. A je z toho 65% 2 hvězdičky. No a ten druhý útok, ten byl tady. 9. Taky na 2 hvězdy. No. Taky úplně stejná formace. Jo, tady jsem si vytáhl castle, viděl jsem, že má lávu, tak jsem to nalákal takhle do rohu. No, jak jsem to zrušil. Jo, nejdřív jsem si zničil zeď.
To bych mohl zrovna udělat to video na ten earthquake přímo z těch útoků, protože tady jsou takový dva rozlišní replay s těmi zdmi, kde by se to dalo pěkně ukázat, no. Uvidím, ještě to třeba natočím. Jo, zničil jsem také okolo nějaký ty budovy a nasměroval jsem to všechno doprostřed. Tady je důležitá věc, když vám takhle ty bouleři vlítnou brzo na bombu, jako tady, tak se tam musí prostě hned hodit ten heal. Jo, a protože jak ho tam nehodíte, tak vám ty bombeři prostě chcípnou, protože je odrovná nějaká vystaura a to byste nechtěli, no, nebo ty inferna. Jo, takže když prostě ty bombeři vlítnou brzo někde na bombu, tak hned heal. Jo, takže pěkně tak healuju. Bez toho healu už bych je měl všechny tak nějak mrtvý. No a jinak je to úplně tak nějak stejný. Jo, teď dám prostě ten freeze dozadu na to inferno. Možná se omlouval taky za hlas, ale jsem marot, takže mám hlasivky trošku poničený. No a je tam 50% dalších, no, jistých. Takže to by tak nějak byly útoky s bowlerama, tady asi už tady jsem zase jenom prostě pak dám nakonec luky, no, který ještě naberou nějaký procenta navíc. Tak, to by byly útoky s bowlerama a příště se budu asi nejspíš těšit zase u toho videa s tím earthquakem, kde si ukážeme, jak ho správně používat. Takže se mějte, lidičky, a zatím zdarec.